asi budeme pokračovat, nic moc se zatím nezměnilo až na spoustu dalších věcí. Takže budem tu já, Fuzimi. Fuzi. Máš za play starého mix? No vidíš, to bych se měl podívat. Já se podívám. Hej, uvítání, hele, to bude vždycky, když začneš nahrávat, tak já vždycky. Máš za play starého mix? Fajn. Je tu Bartucha, který se už naučil vařit, je tu přidána spousta NPCček. Že? Si tu Krysu. To je, který žebrák prodává vodu? V hospodě se podívej, tam prodávají, tam ti nalejou vodu. Kde je obchod? To je v hospodě. V Olomouci. V hospodě nahoře tady. V Olomoucu nějaké je, ale... A je to jaksi Nidian? Kvak něco. Nidian! No. Kvak něco. Cože? Řekni kvák. To stačí. Stačí. Výborně, já jsem si koupil nový nárameníky. Tempe, zastav se. Už peněz mi nezbylo. Jeden zlatý. Hele, hospoda. Každopádně... Předělali jsme celou Británii, je tady pár nových systémů a subsystémů. Jsou úry, které jsou už kompletně funkční, že se jde o ně starat, člověk z nich má med. Made by me. Pak jsou tady... Díkva, jsem si fajn. A jednak jsou tady nájmy a podnájmy, což znamená, že městský domy třeba můžu vyloženě zvolit plochu, která má být pro nájmu nebo prodej, a dá se tady se normálně ty, co nejsou obydlený, můžu někomu prodat za určitý obnos peněz, a ten dotyčnej může, i ten, co má normální barák, může pronajímat část baráku, třeba jednu místnost. Když se pronajímá, tak to pro toho člověka, co to má v pronájmu, je jako normální jeho vlastnictví, což znamená, že může tam položit židlu, třeba, tak se píše Eichtlock. Eichtlock, co? Pokud tady to někdo nezná, tak... This dick. A když si napíšete tohle to, tak to vybouchne. A i víš to log this down, pár tuto poslouchej. Tady hlavně. Tak to zůstane na místě, jako že se to připevní, jako kdyby do světa, jako... Chápete mě? Že to nezmizí. Jakože věci mizí, jste jako mrtvoli, jinak by tady bylo zamrtvolováno. Každopádně... Tohleto, a pokud to neznáte, a pokud to budete psát moc často, tak serverový tempovi spadne server. Serverový temp, to je jedno. A víš, to security, to se používá na kontejnery, což znamená v různé věci, co můžou psát jiné věci, jako bedny, truhly. Bez jaka. Zavřít. A víš, to lock this down. Dobrý. To se povedlo. Tak kde je ten Bartucha? Půjdeš za námi. Já tady vařím. Bartucha, vysel se na vaření, já mám hlad teda, jo, ale... Mně to nevadí, já mám silnou postavu, takže já to nějak přežiju. Má někdo z vás páčení? Potřebuji někoho v páčení, dobrý. Můžeš si to jít zaplatit, alespoň 30%, ať máš nějakou schopnost. Ať máme šanci, když tak nějakou truhlu otevřít. Kuzi, mi chceš mít páčení? Jo, co? Jestli mám? Jestli máš páčení, jestli chceš, tak pojď za mnou, tady je někde zloděj. No, jako páčení... Nemám, a nemám ani tu vlastnost na to. No a chceš mít? Já ti řeknu jak, pojď se. Můžeš si to zaplatit, pokud na to máš prachy. Potřebuješ 300 pro 30. Mám. Tak. Jo, jinak super, tvýho stereo mixu a tvý segry vedle. Když budu mluvit a ty budeš mluvit taky, tak to bude aspoň trochu slyšet. Zajímavý. Tady někde by měl být loděj. Už ho vidí, pokud není skvělý. Počkej, kam se zaběh? A vlevo dole, to vlevo dole u tebe, no dobrý, tak. Jo, už ti vidím. Víš, že někde to je souzlicu, to je ranger, to ne. Tak. Hele, tak to najdi, já jsem hned zpátky, protože tady po mně někdo něco chce. Já nevím, jestli není neviditelný, to zmrt. No, tady tak je, viditelný. Dole, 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 už ho vidím. Stačí dolů, z města jako kdyby. A ten by to měl. Korava do peče. Na ozev radu napravo. No, jít na oblečení. Ano, se i na koupení v oblečení tam je. Je tam i ta lakýrna. Udělal jsem lakýrny. Tak, je tu Fuzimi. Lockpick, jo, je to tu. Korvá do peče.
Jinak u mě já nevidím přechod den a noc, protože jsem elf. Tak já jsem tady už to našel. Jo, jsem tady dole, směrem dolní východ, napravo. Já už tě vidím, už tě vidím. Já si asi, no vlastně já nepotřebuju, ty si možná kup, buď pochodeň, nebo vlastně Bartucha. Já mám. Bartucha má lantern, to, což je, jak se tomu říká, nosí se to v ruce. Je to... Lantern. Lampa. No to není lampa. Není. To je lucerna. Jo. To je ono. Tak si můžeš koupit, jestli chceš, možná to budeš potřebovat torch, což je pochodeň. A kup si lockpick. A ještě no, já vím, co jsou to ty. Pačidla. A pak na ně klikni a měl bys mít, nemá to tady? Já jsem myslel, že on to bude. Má jich jenom jede, co? A já vím, ale trénovat, že on to netrénuje, tyho. To mě docela sere. Mám je teda koupit? Jo, kup je. Aspoň na to můžeš natrénovat. Kolik jich mám koupit? Tak 5, 10, 15. Stačí, počkej, oni se lámou? Já myslím, že jo. Ok, koupím 5, fajn. 6 a vyjde to na 80 korun přesně. Tak říkám korun, to jsou zlatý. Dobrý je to cvičit na tom, když si vytvoříš bednu. A pokud máš dostatek zámečnictví, tak se ti bedna vytvoří s klíčem, protože v ní bude zámek. A ty si můžeš zamčít, tak si tu bednu zamčít. A pořád jí páčit, dokáva ti neodevřeš, a pak jí zase zamčít, a pak zase páčit, takhle si to trénovat. Co to je zamčít, ty vole? No zamčít, klíčem. A není to zamknout takhle náhodou? Zamknout. Zamčít. Já už mám 8,9% na vaření. Tak pojď už s náma do hajzlu, já nahrávám, Bartucha. Tak to není zase díl vohodu. Ty nahráváš, já jsem nahatej. Bartucha, pojď sám. Honzo, jak změním tady tu barvu? Kterou? To byla dobrá ozvěna. Tam jsou vedle barvítka, ne? A jo? Ne, tyhle, ty druhý, tam pod tím. To je tam, kde teď stojíš, vlasto. No. Takhle. To prdele. To musíš dělat u toho stát přesně políčko. Vy stojíte vedle mě všichni. Jo, to čekáme na tebe, celou dobu čekáme na tebe, už 10 minut čekám jenom na tebe. No dobrý, já se tady už půl hodiny snažím udělat syrovou pizzu. Sýrovou nebo syrovou? Já ještě tady ukážu, jak vypadá ta lakýrna. Bartucho, ty jsi to viděl? Co? No tu lakýrnu tady, co jsem udělal. Neviděl, naště. Jde obarvit i hůl. Možná barvitka má na to. To jsem viděl na obrázku. No, můžeš to použít. Jo. Můžeš to použít, použiješ barvitka, musíš u toho stát. Tady nahoře je člověk, co prodává různý typy bot, který normálně se předtím nemohli, takže jestli si někdo chcete koupit lepší boty. Kde? Kde? Tady za mnou, tady nahoru, tady Kobler. Kde jsi? Vlastně tady v Británii, my za chvilku půjdeme za tebou. Tam je taky někde. Tam by měl taky bejt. Sandále si koupím, a jsou do nich ponožky? Sandále. Takže večer už bude zima, jak by si se měl vzít. Viď? Viď. To má se ani na hovno boty. Jaký kozačky tady ty nechci. Čo, já jsem se snažil dělat syrovou pizzu, přišel jsem o veškerou vodu a o veškerý sýr a stejně mám leda hovno. To máš syrovou vodu teď z toho. No. Syrovou vodu, instantní vodu. Tak jo, instantní syrová voda. Jdeme za Nidian. Aaaa, žena barva mi nejde. Jsem první. To se uvidí. Sakra, to mě dohání. Za chvíli ti to lagne a bude za mnou. Sakra. Abych měl být rychlejší, já jsem ninja. Do prdele, já jsem se zasekl od toho. Ne, já jsem se netrefil. Pramel, Britain, OK. Já jsem první. No já jsem tam ještě nešel, já čekám na Bartuku, abych mu řekl, jak se to dělá. Vezli do toho, vybereš Tramel, klikneš na Britain. Dáš OK, Británie. A posuneš se, protože když se teleportneš, tak se z začátku na chvilku neviditelný, když seš tím. Co, mám kliknout Británie, nebo co? Jo, klikneš Británie, aby se tam byl zaškrtnutý a dáš oka. Tak, jsi tady? Pojď za mnou. Jinak, když kliknete na postavy, já teď nevím, jak se to dělalo, vždycky na to zapomenu. Fuzi, poslouchej, je to důležitý. Já se podívám, tady to není. Říkáš něco? Jo, už to vidím. Vidíte u postavy, jak máte baťoch? Ale panter, bak. Na mě už útočí, víš, tak dělej. Jak minule jsem tam běžel a 15 nepřátel za mnou. No má jich bylo 15. Přišel jsem na to... Hele, ten pevíš, že ti uletěli včely? To si děláš srandu.
fakt? Zabiju. Pojď se podívat. Děláš srandu, lidi, já jsem se s tím tak sral. Ne, počkej, aha, ono je to ten barák níž, ty vole. Já už jsem ho ale zabil, moje včeličky, vole. Moje včeličky, ne. Prototyp včeliček, tady všem to dá lepší, jo, teď už to nevypadá takhle. Ale... No, jsou to obarvený mouchy na žluto. A přejmenovaný, když klikneš na jednu, tak to nevšel. A tam do sudu něco schovám. Ty myslíš, že se trefím do toho, na tu mouchu, vole? Já jo. Jo, to je tohle, co to byl můj prototyp. Přibavil jsem mouchy a nás přejmenoval jsem to místo roj much, tak roj včel, je to přejmenovaný. Ježiš, včely, proboha. Jo, tady vedle se ho dá koupit, jestli chceš mít nekonečnou medu a materiál v nosnice, tak tady u toho člověka. Já ani na jednou kliknout nemůžu. Děláte si za ně prdel, toto mám jako po pixelu i kliknout, jo. Jo, jsou i to 2000, jak jsem říkal, a ještě je tu Hive tu. Počkej, a co on prodává? Pro různý náčiní, proto deed, což je smlouva na ten úl, pak nástroj, pak konvici, nebo konvici, nevím, jak se tomu teď říká v češtině. Kropici konev? Fuzimi, už jste mi to jednou říkal, jak se z toho dělají svíce, jak se to jmenuje? Vosk? Vosk, takže na vosk. Kropici konev. Já neumím česky už, já už jsem se naučil češtinu, já už umím jen anglicky, do prdele. Jo, já jsem taky mluvil 2 hodiny anglicky a pak jsem nemohl přestat. No, pak to nejde, pak neznáš český slova. Tak u toho si ho můžeš nakoupit, až budeš štít. Mně už dochází peníze, už mám 30 korun. Tak pojď za mnou. Máš zabíjet krysy. Co bych jsem žádnou nenašel celou dobu. Jdeme do Dungeonu, kde je jich plno, tak kdybys... Tady je... Hele, tady je, tady je. Honzo, kde jsi na to oblečení? Obchod. Nyní jsem u něj byla. Kde? U těch barvítek, pravo nahoře. Pravo, jo. Tam kde jsi byla. Moje. Ještě jednou ti to řeknu. Tak my se někam zrhli. Ne, máš tam není. Tady jsme! Jo, já vás totiž. Neviděl. Nevidím, vy 4 dioptrie. Neser. Tudy. Bartucha zahne někam do prdele. No, protože zabijí krysy, víš. Tady Bartucha, jednu jsem ti sejmul. Já taky. Tady jsou noví elfí kupci, kteří jsem teda zatím jsou jediný na serveru, takže prosím nezabijte je, nic s nima neudělejte. Nebo vás... Jo, dělej, jdu na něj zautočit, kde? Aha. Nestáším tě, nemám tě rád, si elf. Jsi stejně modrý jako temp. Tenhle zelený dokonce, ježiš, teď máš špatně, chudák. Poblé tady. Pak poběžíme jednou zpátky a to je jaká hromádka, no, to je úplně. Jo, no. Taky se můžeš poblejt. Už tam 7 jako, let nebyl. Fuzi, ty máš zelenou kápi. Kápi není špatně. Pojďte za mnou. Jo, ona jak v tom větru se furt tak mává, taky trochu neblivno, říkám, trochu neblití. To, co jsem nedořekl, vedle, vidíte, jak máte ten baťoch na tom okýnku s postavou? A vpravo od toho je taková fialová ikonka s díkou. No, co to je? Dvakrát na to klikněte. A, index. Ano, a tady máte různý speciální pohyby, který s danou zbraní, kterou zrovna máte na sobě s tím typem, můžete udělat. Jsou tam primární a sekundární. A vy si ty ikonky můžete přetáhnout a pak je používat v boji. Já tady mám třeba dvojitý útok, double strike a feint, což je, když se podívám, co je. Shadow strike. A můžete si tady podívat, co to znamená. Počkej, a cože s tím můžu udělat? No, když na to dvakrát klikneš, tak to použiješ boj. Aha. Na tu ikonku třeba, kterou si můžeš vytáhnout prostě kamkoliv chceš na obrazovce tu ikonku. To je moc složitý. Double strike, to si dám tady. Já to nevidím. Co tam nevidíš? To double strike, už to vidím. Double strike, ale pro každou zbraň jsou jiný a u vás se to vždycky píše jako primární a sekundární a podle toho, co to je, tak se to mění. Já tady mám ability icon, ale nevím, co to znamená. No, já tu mám. Armor ignore. No vidíš, to je jeden. Disarm. Ty máš, takže ty máš odzbrojení a ignorování zbroje, což znamená, že prorazí zbroj. To máš u sekery asi, ty máš sekeru, že jo? No. Já tady mám vlastně navýšení pro mě obrany a dvojitý úder, co znamená, že seknu dvakrát rychle za sebou. Co tam má Bartucha? Jo, jinak Bartucha, hrali jsme Heroes 2. Co myslíš, zase má to nejlepší, co může mít? Co zase tam, co může mít? Skoro. Nechápu.
No, že jsme hráli Heroes 2 a no, že si dostal hned nějaký artefakty, nebo co to bylo. Ale ty byli všude kolem, ty tam toho máš stejný. Problém je, že já všechno vymlátil asi třikrát rychleji než ty. No, jenže ty si pak za to něco dostal, já nevím, co si dostal. Nechápu. Nevím, co jsem měl dostat. To je jedno, ale... Jo, mimochodem, když si vezmeš luk, tak vidím, že jsou tady i pro luky, že tady Force Arrow, jakože... Tempe, já tady mám, co si to jmenuje Concussion Blow, co to je? Concussion Blow? No. Taky, nedalo by se to přeložit jako oblbující... Ne, Concussion to je jako rána, nebo prostě... No, já vím, že Concussion je jakoby granát v CODčku a ten, co udělá, tak toho hráče zpomalí, zbrzdí a on nevidí ještě cache. Ono to vytvoří tlakovou vlnu, jako jo, tady udělá v podstatě něco takový, prostě taková síla, nebo něco takového, nebo já nevím, jak jsi to říkal. A když se na to klikneš, nebo si to tam najdeš samostatně v tom seznamu, můžeš otáčet stránky tvý knížky, tak se můžeš podívat, co přesně to dělá. Jo, tady, počkej, už jsem to našel, já jsem to nemohl najít. A vytáhni si to, říkám, na třeba nad postavu, abys to mohl používat v boji. Já už to mám. Crushing Blow, Concussion Blow. S čím se to použít? S dlouhým mečem, s bojovou sekerou, s halapartnou, kladiva, palcáty. A s hulkou. S hulema. Danielem hulkou. S Danem, no. S dřevcem to jde použít, dřevec je docela dobrá zbraň. S hřebcem? Dřevec. Nevíš, co je to dřevec? Jsem ti rozuměl hřebec. Já mám toho sekera, tady, že to je sekera, palca. Takže co to dělá? Ty moc nemluv, nebo ti tady dám pánvičkou po hlavě. Chceš dát do ruky pánvičku? Myslím, že taky můžeš. Teď to zkouší. Co, teď se to zkouší. Škoda, ne, jde to dát do ruky. To je dobře. Mě s tím nezflákl a pak by umřel. Pak by se hledali, kde se tady oživuje. Já zde dojde mi ještě tady. Jo, tohle se ještě tělo. Si připadáme Gandalf s tou hulkou. Aha, takže Concussion Blow způsobí to, že to způsobí zranění ekvivalentní rozdílu vlastně zdraví a many nepřátelé. Čím větší mají rozdíl zdraví a many, tím větší zranění získají. Zkusím na Krysu. Tam má asi velký, když bude jít manu nula. To jsou pak přímo hitbody, že jo? Pokud správně počítám, tak 10. Musíš jdeš? Jo. Víš, ty co mě motá zase. Počkejte, já si jdu dar vy... Ty jsi viděl Dark Castle? At IVGN? Myslím, že jo. Jak tam byl ta postava, jak se dvakrát zatočila, pak hodil držku. Jo, jsem viděl. Dvakrát vyskočil a hned spadnul, tyve. To bylo epicky. To bylo v rejdíl. Já jsem viděl, na co speedrun někdo to hraje jak za 12 vteřin dal, nebo ne za 12, za míň. Teda jako, za míň, za víc. Jako, jak se to jmenuje, ježiš tím draken. Sakra ochočuje koně nahoře, sakra. Dragon Lair. No, tak jako ta americká verze je opravdu pomalejší, naše evropská je strašně rychlá a dá se v pohodě dohrát. Já mám hlad, vezmu si jo. Já jsem měl teď hranolky. Já myslím ve hře, tady to taky nejde vzít. Bez také všechno vzala. A tady to jde vzít, mám jabko. Tady to nejde vzít. Tady... Jak to, že nejde vzít, jabko? Některý jsou daný jako dekorace už od serveru a některý jsou daný mnou. Jež to jsou ty bylní jablka, ty vole. To pak zjde. Můžu zatřást tím stromem? Super, Bartucha, no mě podpal ten strom, jestli můžeš. Hej, já mám lucernu, počkej. Našel jsem meruňku. Nebo svíčku. No, meruňka. Ty vole, nejde ten strom podpálit? Jabko. Hej, počkej, okay. To byl zvuk z toho. Z Might and Magic. Cože? To byl zvuk z Might and Magic, jak jsi to zažral? To je možný. A to není... Mají ten magic, tak to bylo takový to chroupání. Tady jsou takové, ha, ale mám koně. Koně. To není první zvuk, o kterým jsi řekl, že to je z Maiden Magic. Hm? Ty máš koně, já mám bráchu, to je něco horšího. My máme tempo. To je ještě horší. Ježišmarja, ty vole, teď se na tempo točil, nechoď tam, nechoď tam, nechoď tam.